Jo, takže čaute lidi, vítejte u dnešního videa. A dneska si dáme Build Battle. To moje první video, jinak vidíte 3 výhry. Dáme si solo mode. A budeme čekat na hráče. Ok, takže co dáme za témou? Jo, třeba počítač. I když mi to vyhraje teda automat. OK, já teďka vám ukážu, jak neumím stavět. Protože ano, je to tak, já neumím stavět prostě, no, takže jdem si postavit tady nějaký monitor. Jo, to je prostě základ každého počítače, monitor. Jasný. Jo. Aby to nějak vypadalo, ale bednu si postavíme. Jo. Ano, tohleto chci. A vlastně takhle pomocí tohleto to spojíme. Tak. A vlastně takhle spojíme i ten zbytek, nebo myš a klávesnice budou bezdrátový. Vidíte, jak to nestavět. A pak ten monitor takhle zazdíme zezadu. Jakoby já nevím, kdo kdy věděl, že by monitor měl zelený ten displej místo černýho, ale tak fajn, když to nejde použít, tak to prostě nejde použít. No to je jedno, prostě už to takhle nechávám. Určitě máme hotovo a určitě to vyhrajem. Jo. Ale jo, taky udělal monitor na výšku a já tomu dám. Dobré. Tady se dá vážně někdo práci s tím postavit ten Windows, i když jsou to jenom 4. Já tomu